Milá Noro, já tě vítám opět na Houseboatu a těší mě, že ty předchozí dva rozhovory, co jsme spolu dělali, a obzvlášť ten, který se jmenuje Zabijáci vztahů, jsou jasní, takže tam pořád roste počet zhlédnutí. Že i když to je vlastně rok, dva roky staré video, tak prostě ti, kteří potřebují, si to pořád nachází a pořád se to k ním dostává. To mě taky těší. To je skvělé. A já jsem tuhle narazil samozřejmě u sebe, to v mé práci a v chlapském životě to je pořád, ale i u některých svých přátel, na téma kritiky. A řekl jsem si, že to je parádní věc, o které bychom se mohli pobavit. Tedy, jak kritiku dávat i jak kritiku přijímat. Můžem tady na tohle téma? Jo, můžu říct, že to je jeden z takových našich démonů, stejně jako chyba a selhání. Je to něco, co je nám vlastně strašně nepříjemný. Když to slyšíme, tak víme, že to je někdy nutné, ale vlastně nevíme, jak se k tomu postavit. Takže já bych nejdřív začala tím, jak ji přijímat a co je na tom vlastně tak strašně nepříjemné. Tak jo. Někdo mi řekl, Petře, děláš to úplně blbě, jsi pitomec. A řeknu, to jsem rád, že mi to tak hezky říkáš, já jsem totiž moudrý. Vlastně, co tam je jako nejnepříjemnější, je, že se děje něco nečekaného a ztrácíme kontrolu nad situací, vlastně si člověk trošku připadá jako blbec. Jo. Takže vlastně, což ovšem mizí, když já, jakkoliv je ta kritika oprávněná nebo neoprávněná, dostanu tu situaci pod kontrolu. Jo, takže nás vlastně, to, co je vlastně na tom nejhorší, je to, že nemám kontrolu, že vlastně nemám co říct. Jo. To je stejný, i když je ta kritika oprávněná, i když je neoprávněná. Jo? Takže vlastně v momentě, kdy já nepodlehnu té panice a řeknu, jo, děkuju, můžeš mi o tom říct něco víc? A řekni mi ještě něco, to já jsem netušila, že jsem se tě takhle dotkla. A tím přejímám vlastně kontrolu. Přejímám kontrolu nad situací, nad tím rozhovorem, dokonce můžu říct, děkuju, to jsem netušila. Ještě něco třeba v mojí práci ti vadilo, je pro mě strašně důležitá zpětná vazba. A už jsem pánem situace, zároveň přijímám tu kritiku. A nepřipadám si jako blbec. Jako blbec se člověk připadá, když se začne bránit. Jo? Takže vlastně dát respekt tomu, kdo mě kritizuje a přijmout to a přemýšlet o tom, nebrat si to osobně. Jo? Nebrat si to osobně, taky důležitá věc. A pokud je ta kritika neoprávněná, tak řeknu, jako, děkuju, že mi to říkáš, rozumím ti, ale já jsem to nebyla. Jo? Nebo chápu, jak jsi to vnímal, to mě ani nenapadlo, já jsem to myslela takhle. Jo? To vlastně jsou, promiň. Jo, že tím, že projevím respekt tomu kritizujícímu, což v tu chvíli může znít absurdně, protože on mě štve, já to nechci slyšet, tak vysvobodím sama sebe a získám tu kontrolu. Přemýšlím nad tím, může být kritika, která se týká nějakého mého činu a díla, jakože jako tvorby, a může být kritika nějakého mého chování. A vlastně v obém, a teď mě oprav, jestli to promítám špatně, v obém bych si mohl říct, když to ten člověk říká, i když s ním třeba uvnitř kategoricky nesouhlasím, tak jemu se zjevně něco přihodilo, proto to říká, tak já můžu projevit účast aspoň k tomu jeho motivu. Tak poslechnu si víc vlastně. Aha. Vlastně tam, kde dávám otázky, přijmu, rozumím, řekni mi o tom víc. Jo? Ono ale 90% kritiky je manipulace. Jo? A to je problém. Jo, takže vlastně by mělo být správně, nekritizuj, řekni, co chceš. Počkej, já to musím se třídit. Jedna věc je, jak vůbec přijmout kritiku, a ta může být oprávněná, neoprávněná, a může se týkat mého chování nebo nějakého mého díla, nějaké mé tvorby třeba. Ale to je asi jedno celkem, co se tím kritizuje, protože vždy to je nějaká osobní věc. To je jedno. Ale pak může být kritika, která je na místě, ale taky může být kritika manipulativní. Prosím, tak příklady, ať se v tom... Takže první v každém případě to přijmu a dám respekt tomu člověku, který mi to říká. A můžu třeba stylem, rozčiluje mě to... Je mi to nepříjemný, ale slyším, že tě to trápí, tak pojďme si to říct. Pověs mi víc, vlastně, ať to pochopím. Čím víc se oddělíš od těch svý emoce, tím ti bude líp. Jo, takže nerozčiluje mi to, přibrzdím. Řeknu si, počkáme, jestli důvod se rozčilovat, vysvětli mi to. Tak. A třeba někdo mi říká,
To představ si, ta kamarádka o tobě říká, že seš třeba taková, taková. Říct, hele, moc děkuju, že mi to říkáš a proč mi to říkáš? Mm-hmm. Jo, jako vlastně u té manipulativní kritiky, nebo já nevím, zase jdeš pozdě, tolikrát si přišla pozdě. Omlouvám se, co teď můžu udělat? Mm-hmm. Jo? Tam teda je ještě velmi důležitá věc. Ty jsi říkal, že někdo kritizuje buď to, co dělám a jaká jsem. Tak vlastně to, jaká seš, ty seš smutná, ty seš hrozná, ty seš, to bývá ta manipulace. Jo, když někdo kritizuje to, co dělám, tak ano, může mít pravdu, ale to, jaká jsem, je vlastně jiná věc. A teď ještě to ze složitím, že důležitý je, jak kritiku vnímám. Že ty můžeš kritizovat, co já dělám a já si to beru, jakože kritizuješ, jaká jsem. Jo, takže, ale v tu chvíli to bereš osobně a samozřejmě tě to víc zraňuje a víc se budeš bránit. Zbytečně, přesně tak. A to je docela velký problém, že většina lidí právě bere kritiku osobně. Jo, že i když kritizuju to, co jsi udělal, což nesouvisí s tím, jaký seš, tak si to vemeš osobně a vzbudí to vlastně velmi silnou emoci. A pak se logicky bráním, protože to vnímám jako útok na svoji podstatu, na moji existenci. Přesně tak. A jsme úplně u jiný věci. A ten druhý to tak ani nemusí myslet. Jo? Takže tohle, nebrat si tu kritiku osobně v žádném případě, je otázka nějakého vědomí vlastní hodnoty. Jo, poslechnu si, co ti vadí. Jo, poslechnu si, co máš na srdci. Třeba ta kritika, to mě napadlo, že nějak mi můj muž kontroloval ledničku a říká, no to je hrozné, jako prošlý potroje. Má pravdu, já na to zapomínám. Kritika oprávněná. Já jsem říkala, no to máš pravdu, ale nebral ses mě, protože jsem dobrá hospodyňka. Kritiku přijmu. A jo? Zároveň vyloučím manipulaci, povýšenosti. Proč jsi mě ale bral? Vzpomeň. No ale tak to je brilantní práce tebe, jako odborníka samozřejmě. Jo, ale měl pravdu vlastně v té kritice, jo, že často pro nás je velmi těžký třeba ve vztahu, když nás ten druhej drtí oprávněnou kritikou tohoto typu. Jo, zase si tady nechal ten hrníček. Jo, jako... Jo, a člověk na něm se začíná říkat, že on má vlastně pravdu. Já jsem fakt vlastně špatný, fakt jsem blbej, teď já to fakt furt kazím. Jo. A najednou se budu soustředit na to hlavně všechny projevy svého bytí činit bezproblémovými. Tak a tam jde vlastně o něco úplně jiného. Jo, a je to i způsob, jak toho druhého ovládat, jak vlastně si udržet moc. Jo, vlastně, že já furt budu toho člověka trošku, furt kritizovat. Jo, to je krásný, koukám tady se to maličko, no nic, tak nevadí, ale to hezký. Tak furt toho člověka podrážím trošku. Mm-hmm. A on časem mě uzraje a já už ho pak manipuluju, už ho ničím, už jo. Po něm šlapu. Jo. I když jo. To navenek třeba hromada lidí nemusí vůbec pozorovat, no, že? No. To se ti nepovedlo, ale to nevadí, hele, to nevadí, to je dobrý. Já znám pár lidí, co takhle mluví a teda je to strašný. To je strašný. To jsou jako velmi destruktivní hry. Mm-hmm. A tam vlastně dobrý si to ustát a říct, jo, nepovedlo. Jo? Nejlepší u té oprávněné kritiky je ji uznat. Jo? Tam se budeš cítit nejlíp, můžeš s tím něco udělat. Jo? Každý dělá chyby. Mm-hmm. A je to jako vlastně nejpříjemnější řešení té situace. Tak jedna věc je oprávněná kritika. Druhá věc je manipulativní kritika, která ale může se opírat o pravdu, o skutečnost. Právě. To je ta past. Jo. A tam u té manipulativní kritiky, jako hrníček, hospodyňka, tam vlastně si říct, o co jde? O co vlastně jde? Mm-hmm. A pokud to jde, tak se zeptat i toho druhého, ale o co ti vlastně jde? Jo, protože jsou věci, které můžu vyčítat partnerovi od rána do večera. Dobře o nich vím a vím, že jiný nebude. Každý i u mě napadá dlouhej seznam věcí, za který kde se člověk moudrá manželka, že to přechází. Proč tedy to tomu druhému říkám, když to vím, dávno s tím žiju. Jo, takže vlastně tam je na místě. Nekritizuj, řekni, co chceš. Jo. No ale teď si teda představuju x lidí, kteří to poslouchají a řeknou si, no jasně, takže další důvod, proč prostě tu kritiku nikdy nepřipustím. Protože radši se prostě postavím na zadní, jen ať pěkně každý ví, že manipulovat mnou přes kritiku prostě nebude. Jak to poznat? Postavit se na zadní, to člověk úplně nevyhraje.
Jo, jak říkám, dostat situaci pod kontrolou a pak se vlastně můžu vybrat. Pak můžu říct, chápu tě, na tvém místě bych si třeba myslela to samý, ale z mýho pohledu to takhle není. Odmítnu to, ale nejdu do žádného konfliktu, kde bych byla fialová, nepříčetná. Jo, že když nechci, tak mě nenaštve. Já si udržím tu kontrolu. Mm-hmm. A nebo ježišmarja, to mě mrzí, napravím to. Co můžu udělat? To je přesně, protože to je další krok, ještě to zamotávám, ještě jdu hloubš, že člověk mnohdy to fakt udělá jako nevědomky a nevidí, proč by to krucinál komu mělo vadit. Co ti na tom vadí? Právě. A musím úplně změnit svůj úhel pohledu a pak třeba tomu druhému dám za pravdu. A ale musím se tomu otevřít. Tím nestratím. Jo? Tím nikdy nestratím. Jo? Řeknu takový příklad, když si pracovník v reklamním oddělení a přijde naštvaný zákazník, něco se mu rozbilo, křičí na tebe, je to škandál, ty to přijímáš, kejváš, dáváš doplňující otázky, ta jeho emoce jde dolů. Že se vybíjí postupně. Vybíjí se postupně a když to dopoví, tak ty řekneš, chápu, to je strašný, rád vám pomůžu, prosím vás, mohl byste mi to ještě jednou zopakovat? A on změní chování. Mm-hmm. Najednou jako by s tebou chtěl být kamarád, víš proč? Protože jsem byl účasten po tom směru, kterým on šel s tou emocí. On přišel s tou emocí. Bál se, že bude za blbce. Bál se, že ho odmítneš. Ty ho neodmítneš, ty ho podporuješ. A v momentě, kdy to dokončí, tak ty řekneš, jasně, validuješ tu emoci a můžete mi to říct ještě jednou. A on dělá to, co ty chceš. Mm-hmm. A to už je skoro manipulace. Teď. Ne, tam přejímáš kontrolu. Ty mu vyhovíš. Mm-hmm. Ty pak neřekneš, dobře, a nic vám nedáme. To je způsob, jak toho člověka uklidnit. Já se úplně jako koukám na to, že to příběh kritiky je fakt jako bomba, která správně chycená může léčit. Jako, nebo jo. To je prostě jo. Strašně snadno jo. To v ruce jo. Vybouchne, všemi směry. Jo. Manipulace od jednoho, od druhého konce, klidně. Jo. No tam samozřejmě záleží na tom, jako u všeho, kdo tím nástrojem zachází. Že ono, že můžeš ukrojit chleba a můžeš s ním zabít. Mm-hmm. No, takže když někdo tohle umění ovládne a bude chtít manipulovat, samozřejmě může. Mm-hmm. Jo, tam jde o to sám u sebe posílit to vědomí vlastní hodnoty, aby to nešlo. Jo? A kdybych já byla pak teda ten zákazník, který je rád, že není odmítnutý a ten člověk mi říká, bude říkat, ale když se tady připlatíte, tak já můžu říct, dobře, ale já to nechci, já chci, abyste mi to vyměnili. Takže je důležité si říct ano, kritika je svého druhu kolizní situace. Jo, je to nečekaný zvrat v komunikaci. Jo, je to něco, co nečekáme, na co se nemůžeme dlouho připravovat. Je to něco, čeho se všichni bojíme, protože tam ožívají naše strachy z autorit. Zase jsi to neudělal, máš to špatně. V nás je takový jako strach, že jsem trošku jako podvodník, že dělám něco špatně, že to dělám nepořádně, že to nedělám ráda. Tak vlastně tady tyhle emoce se v souvislosti s kritikou objevují, protože nám ožívají ty figury toho rodiče nebo učitele. Jo, a my se cítíme oslabený. A přitom ta síla naopak a velikost může být v tom, tak jo, pojďme to probrat. To, přesně. Chci to pochopit. Stačí. Chci to pochopit, tohle povídej. Stačí a máš kontrolu. Jo. Pojďme to probrat, nerozumím, povídej. Nerozumím, proč mě kritizuješ, chci povídej. Tomu rozumět. Vysvětli mi. Chci tě poslouchat, pojď, sedni se tady. Takže přijímám. Tím přijmutím získám kontrolu a pak já se můžu rozhodnout, je to manipulace, je to oprávněná kritika, anebo neoprávněná. Ten člověk tam vidí nějaký jako svůj problém třeba. Takže tím, že přijímám, ještě neznamená, že to přejímám. Že tedy si říkám, ve všem má pravdu, poslouchám ho, ano, jsem hrozný, jsem strašný, všechno jsem udělal. Ani, že se nechám manipulovat. Ne, to je jenom nejlepší způsob, jak vlastně se dostat z té paniky, když to přijmu. Teď mě ještě napadá u filmu. Je to úplně klasické kolečko. Postříhá se film a udělá se zkušební projekce. Dělali to, když se dělali Hvězdné války, dělá to Woody Allen, mnohdy kvůli tomu pak předělá celý ten film. Vezme se zkušební publikum, pustí se film a kladou se otázky divákům a tam většinou ti tvůrci vlastně strašně dostanou na řezáno. Velmi často to je
jo, toto nás nenapadlo, a to jsme necítili, a toho jsme si nevšimli. Smějí se tam, kde tvůrci mysleli, že se smát nebudou, mlčí tam, kde všichni čekali, že se budou lidi smát. Všechno je jinak. A tam je člověk velmi konfrontován s tím, že hromadu věcí nějak zamýšlel, měl tedy záměr, ale efekt je mnohdy jiný. Aha. A teď tam už si říkám, tam se to potkává i s běžným životem. Takové to, ale já jsem to myslel hezky, tak na mě nekřič. To vlastně není úplně odpověď. Že ano, je důležité, že jsem to myslel hezky, ale je taky důležité, že se mi to nepovedlo. Vždycky je dobrý sledovat emoce a je fakt, že my si vykládáme to, co ten druhý říká podle momentální nálady, podle zkušeností. Vlastně vidíme to přes ty svoje brejle. Takže vlastně tam, kde já to přijmu a zapřemýšlím si i o té emoci toho, kdo to říká, tak když vidím vlastně, že je hodně rozrušený, bez ohledu na to, jaký je to druh kritiky, tak jo, jasně, posaď se a řekni mi to, jo, že sleduju tu emoci a tím já získám situaci pod kontrolu. A to je vlastně základ pro to, jako ta situace může dopadnout jakkoliv, ale já se nebudu cítit blbě. Jo? Takže přijmout kritiku, vyslechnout kritiku a rozhodnout se vlastně tady pochopit dát respekt kritiku kritizujícímu, jo? Pokud nějaký opilec neřve zprostoty na ulici, tam to bych nedoporučovala, ale... Poslyšte, gentlemane, prosím, dořekněte mi tu vaši větu. Posaďte se a povídejte, i když možná by to odzbrojilo. Takže vyslechnout, nestavět se proti té emoci, která jde naopak, protože ta emoce mnohdy je něco úplně jiného než podstata té kritiky. Přesně, nestavět se proti emoci, jít s tou emocí, přijmout toho člověka skrz tu emoci. Vidím, že jste rozrušený, chápu, povězte mi to, co jsem udělala, co vysvětlete mi to, děkuju a změním tu emoci. A pak ten člověk vlastně, když změním tu emoci, tak on taky může zapnout rozum. Jo, on se většinou se bojí, pokud se mnou nechce manipulovat, tak se bojí, že bude nepřijatý, že bude odmítnutý, že to cítil pozadí špatně. Pozadí té negativní emoce je strach velmi často. Je strach a často strach o ztrátu toho kontaktu, jo, protože kritizovat někoho může být těžký. Jseš můj kamarád, jak to veme. Jo, jakože tam, kde je ta kritika oprávněná, tak je dobrý si to vážit a ocenit to, protože není jednoduchý vlastně říct oprávněnou kritiku třeba tomu, koho ho mám rád. Jo? Ona je vlastně jednodušší říct, co chce slyšet. A teď si ještě představuju, kamarád, přítel mi říká oprávněnou kritiku, já to ke své hruze poslouchám, říkám si, ty, on má pravdu. Já jsem ale teda zloduch. Já jsem vůl. A teď se propadám do deprese a najednou, jak s tím pracovat, abych sám sebe úplně neodsoudil a nebyl fakt v té depresi, jsem špatný člověk. Jako tomuhle fakt nerozumím, když jsem to způsobil, ale přitom, jak na to, když ta kritika je přátelská a oprávněná, jak na ně reagovat uvnitř a jak na ně reagovat navenek? Určitě v tu chvíli poděkovat, přijmout to a říct, ale musím to zpracovat, každopádně se ti omlouvám a něco s tím udělám. Jo, tam platí jako u každého pocitu viny, kde ty vlastně cítíš, ježiš, to je vina oprávněná, tohle mi vůbec nedošlo a s tím musím něco udělat, tak nahradit tu vinu zodpovědností. Prostě si říct, co s tím můžu udělat, protože když si budeš říkat, o, co jsem to za člověka, o, co jsem to za svině, jako to nepomůže, ale tak, a co s tím můžu udělat teď? Víš, já mám na mysli takový ten bod, že znám pár lidí, kteří fakt mají takový ten pocit, že spíš Michelle Obamová napsala ve svém životopise, celý život jsem si připadala, že nejsem dost dobrá. A znám dost lidí, kteří si myslím, jsou skvělí, hodní, laskaví, ale tenhle ten pocit je zatěžuje hodně. A oni, když poslouchají tu kritiku, tak pak mají tendenci si vlastně právě přijmout tu zodpovědnost a naložit si další úkol a další úkol a další úkol. A to nemusí být řešení. A to je vlastně problém nedostatečného pocitu vlastní hodnoty. Jo, že to není problém kritiky, ale ten člověk to má, já nevím, v cizím prostředí nebo se s někým rovnává, jo? Takže vlastně tam je dobrý
to oddělit. Jo? Že to, že mě někdo kritizuje, že se mu nelíbí, co dělám, je normální věc, neznamená, že jsem špatná. Že dělám všechno špatně. Znamená to, že se mi něco nepovedlo, že jsem někoho naštvala, že mi něco nevyšlo. Jako, jo, není to něco tak vážného, jakou závažnost já tomu dávám. Jo? Tady o tom, co mluvíš, tak těm lidem se to dotýká toho pocitu vlastní hodnoty a začnou se propadat. Jakoby nic, co doteď udělali, nemělo smysl. Jako začne to zpochybňovat úplně všechno. Tak tam je dobrý tu žíravinu zastavit v sobě. Rozumím. Říct moment dost. Ne. Mm-hmm. Nejsem špatný člověk, nedělám všechno špatně, ale tohle se mi nepovedlo. Zase bych doporučila takový vnitřní dialog, jako kdyby za váma přišlo dítě a říká, jako já jsem tohle udělal, já jsem hroznej a mně se nic nepovede. Co by mu člověk řekl? Hele, dost, co s tím můžeme udělat? Mm-hmm. Jo? A navíc vzpomeň si, tohle se ti povedlo, tohle bylo dobrý, tohle bylo fajn, tak. Takže to není výpověď tak. O celé tvé existenci. Tak, přesně tak, jo. Takže zkouším to shrnout. Nebránit se té emoci, která jde proti mě, ale jít s ní, čímž situaci přejímám pod kontrolu a tím pádem se nemusím cítit tak ohrožen. Tak. Pak, když si to vyslechnu, tak si říct, odkud pak vítr fouká. Je cílem mě manipulovat? Je cílem mě urazit, ponížit, pošlapat? Nebo opravdu se setkávám se svojí chybou, kterou bych měl změnit, měl přijmout zodpovědnost, jak jsi říkala? Tak. A pak, když tu zodpovědnost přijímám, tak si včas říct moment. Ale to neznamená, že já jsem úplně špatný člověk. Tak. To znamená, že se mi něco nepovedlo. Tak. Tak pojďme k tomu, co se na tom dá opravit. Tak. Je možné, že vlastně člověk vyrost v prostředí, kde nebyl funkční vzorec, kde byl neustále pod tou palbou kritiky a neustále byl špatný. Tak vlastně to, co ty tady říkáš, dlouze, dobře to pomenováváš, tak a vlastně, když člověk vyrost ve zdravém prostředí, tak toho normálně schopen je. Jo, že dítě nesejmeš kritikou, vlídnou, zároveň je tam nějaká podpora, tak a ten člověk to pak umí přijímat. Jo, takže vlastně záleží na tom, jestli já tam mám nějaký funkční vzorec, jak tu kritiku přijmout, co jsem viděla doma. Jo, jestli třeba můžu mít rodiče, který se vztekle bránil a nebylo možno ho kritizovat, nebo 3 dny mlčel. Jo, že... Nebo velký hádky mezi rodičema, kde to pak bylo fakt válčení, hledání kritických tak. Útoků na toho druhého. A pak bylo otázkou přežití ubránit se tomu letícímu, jedovatému útoku. Přesně tak, jo. Takže vlastně čeho se vlastně bojím. To je třeba model z dětství, který nefungoval. A ano, tam je ten strach na místě, ale tohle je někdo jiný. Čeho se vlastně bojím, to je super otázka. Čeho se vlastně bojím? A co teď se vlastně jako může stát? A i když si člověk promítne tu situaci, tak když ta chyba je oprávněná a přijmu zodpovědnost, no tak je mi daleko líp, než říkat, no tak to nebylo, tak to chápeš špatně, to jako vlastně člověku není dobře. No jasně, to je... Jo? Jo? Ale můžu říct, hele, chápu, že to takhle vidíš, mrzí mě to, ale opravdu jsem to tak nemyslela. Jo, to je vlastně něco jiného. A když je tam teda nedorozumění, tak je pak na místě takové to, aha, rozumím tvému pohledu, to mě nenapadlo, ale teď si prosím tě poslechni můj pohled, tak. Ať to můžeme složit k sobě. A tohle spojuje a tím ten člověk vypne tu negativní emoci a zapne mozek. Tím, že ty mu dáš respekt, tak nejdeš proti té emoci a on tě může naslouchat. Přijímání kritiky, hotovo. Souhlasíš? Můžeme jít k tomu, jak kritizovat? A jo. Radikální upřímnost. Chci ti říct, že to, co děláš, je strašné a protože tě mám rád, řeknu ti to bez obalu. Je to šílený. Tak něco jiného je hodnocení, to je to, co si teď řek, nebo soud. A něco jiného je teda, když nechci toho druhého zadupat do země, ale chci mu říct, že se mi něco nelíbí. Tak je dobrý s respektem mluvit o tom, jak se cítím. Jo? Říct, hele, rozumím, že chodíš pozdě, ale mě to nedělá dobře. Jo? Budí to ve mně takové emoce, které ve mně přetrvávají, mám ti to za zlý. Úplně nevím, co s tím. Takže neříkám, ty jsi zloduch a kašliš na mě a pokaždý, když přijdeš pozdě, si znovu uvědomím, jak jsi ke mně bezohledný, bezohledná. Ne, mluvím o sobě. Ukazuji mu stav, který mě dostává. Jo, anebo řeknu, ale
Prostě když zase znovu piješ a řek si, že jsi nepil, tak já úplně ztrácím důvěru a vlastně nevím, co s tím mám dělat a nevím, jak dlouho vlastně ve mně ten vztah ještě vydrží. Jo? Takže vlastně jako nedávám popsat, ultimátum, nekritizuji, jenom vlastně řeknu, co se děje. Co se děje, jo? A když tohle řeknu, protože muži se zavírají, když kritizuješ a vyčítáš, jo? Co si říkal, už se to pryč, ať už to přijde. Takže vlastně tímhle se nezavře, když já ti to prezentuju vlastně jako můj problém, jo? Co můžu udělat, aby to tak nebylo? Neobvinuju, neútočím, popisuju. Jak se cítím a popřípadě řeknu, hele, nechci ti vyčítat, nechci ti nadávat, co já můžu udělat, co by ti pomohlo, aby to tak nebylo. Jo? To je nesmírně zajímavé. Dělali jsme rozhovor s Anou Kubíčkovou, speciální pedagoškou, když se dělají s dětmi pohovory ve škole třeba o tom, jak se kdo ve třídě chová, tak ty pohovory se dělají tak, že se právě nesoudí, ale to dítě popisuje, co vidělo. Co zažilo. Řekne, přišel Pepík, vzal sešit, hodil ho dolů, pak mě odnesl tašku a já jsem se bál, že mě stluče. Takže neříká, Pepík je gauner, který všechny bije, ale popisuje jenom svůj stav. Tak a to je vlastně takhle jako i dospělý. Nejlepší. Já to vidím takhle, mně se to pak jeví takhle, připadám si takhle, myslím si toto, nebo bojím se tohoto, co s tím můžeme udělat? Takhle přednášet. Vždycky vlastně mluvím o svém pocitu, ale respektuju, že třeba ty chceš dál pít. S tím já nic neudělám, když ti to budu vyčítat, když budu nadávat, ale informuju tě o svém stavu, že nevím, jak dlouho ještě vlastně v tom můžu setrvat. A já vlastně, pokud piju dál, tak ti jasně vzkazuju, dělej s tím, co chceš, já si budu, jaký jsem. A pak je třeba přijmout zodpovědnost zase za to, kam to zkrátka směřuje. Jo. Mám poslední dvě témata, kterých bych se v souvislosti s kritikou chtěl dotknout. Jedno je taková ta hranice, odkdy si co zaslouží kritiku a odkdy už ne. Odkdy je to úspěch, odkdy to je neúspěch. Dvojka z matiky. To je krásná známka, výborně, máš dvojku. Nebo, no, myslíš mohla být v rodičovství? Myslím vůbec, jakože takový to... tak zkusme v rodičovství. Já si myslím, že kritika děti spíš zastavuje a pochvala je rozvíjí. Jo, takže vlastně, já nevím, když dítě dostalo špatnou známku, tak jako jo, a co ti nešlo? Kde to bylo? Jo, že vlastně, co spravíme? Co se doučíme? Jsem se spíš snažila soustředit na to, jako, co nešlo. Nenaučil se to, no tak jasně, příště, nebo co ti nešlo? Chceš tím pomoct? Jako vlastně... Jak zacházet s tím, co se mu stalo, spíš než ho drtit tou kritikou, to ses mohl připravit, proč to neudělal dřív, dávno jsi to věděl, jo, protože toto dítě spíš začne vypínat. Jo? Já chci ho naučit, jak zacházet s tím, že někdy udělá chybu, někdy selže, někdy dostane kouli, co s tím dál. Jo? Tam asi i opatrně s takovým tím, no jo, no, matika ti nikdy nešla, no, tak máš zase blbou známku. No, tak jsou, to neumíš matiku. To jsou tak jako sebe naplňující proroctví, s kterými je opravdu dobrý být opatrný, protože to dítě si to pak o sobě myslí, jo. Že, vím teď, modní diagnoza ADHD, že to dítě si o sobě myslí, že je hloupý. Ono jenom myslí jinak, jo, a jde o toho naučit vlastně, jak to udělat, že třeba dítěti s ADHD řekneš uklid si pokoj. Ono neví, jako, co ti myslíš. A když řekneš, srovnej si papíry, pak si slož šaty, ustal si postel. Jo? Že, takže já si myslím, že jako rodič je mým úkolem prozkoumat, jak to dítě myslí a pomoct mu najít způsob, jak se vyrovnat s tím, na co narazí. To je vlastně i partnerský, když já trošku aspoň nahlédnu, jak můj partner myslí, nebo kamarád, přítel, přítelkyně, tak pak jsem schopen mnohem asi efektivněji komunikovat. A tak i když pochopí, co se honí v palici mě. Že? Jasně, a jdeme vlastně o to spojení mezi námi, takže já ti nebudu opravovat hrubice, já chci se něco dozvědět, chci ti něco říct, jo? Proto vlastně ve vztazích, kde to funguje, tak
jakoby se snažíme ty chyby a nedorozumění zvládnout s tím člověkem. Není to něco, co mu vyčítáš. Mm-hmm. A ještě, teď jsem už si uvědomil, kam to chci poposunout, tu tématiku, odkud kam je co úspěch v tom dospělém světě. Já vím, někdo třeba uběhne půlmaraton a říká si, to je skvělý, uběhl jsem půlmaraton za 3,5 hodiny. A někdo řekne, cože, jsi to běžel 3,5 hodiny? 2,5 hodiny je slušný čas. Prosím tě, tohle to vůbec sem neber. To nejseš běžec. A teď ten člověk si říká, kurník, já jsem před rokem si myslel, že neuběhnu ani kilometr. Pro mě to je obrovský, ale on má vlastně pravdu, protože vlastně jsem fakt dobíhal mezi posledníma. Tak já jsem vlastně asi jako vůl. Záleží na tom, jak se na to díváš a co chceš slyšet. Jo? O tom je hezký film Eagle Eddie. Jo, o tom skokanovi, který... Jak skákal na lyžích. Byl úplně nemožný, akorát mu povedlo skočit z toho můstku a bylo to to jeho největší vítězství. A tam je, myslím, nevím, jestli je skutečný, nebo postava Mattyho Nikkanena, který, já nevím, skákal 120 metrů a skočil jenom 115. Ten byl zklamaný a on jenom, že to přežil, tak byl nadšený, takže... Tohle máme nastavený v sobě a buď se v tom srovnání teda necháme zničit, anebo si nenecháme vzít ten svůj úspěch. To je volba. Takže udržet si svůj rámec. Udržet si svůj rámec. Jestliže můj cíl byl uběhnout půlmaraton, pak já jsem tam nebyl soutěžit s nimi. Já jsem byl se sebou to dokázat. Jo. Uběhl jsem to a jo, jasně, čas můžu zlepšit 1000krát, světový rekord je úplně jiný, ale já jsem chtěl uběhnout a to se povedlo. Tak je to úspěch. Jo. A je pravda, že ty nejúspěšnější lidi bývají neustále nespokojení. Jo, protože ta laťka, nebo ta laťka toho jejich výkonu se může jenom snížit. No, ale to je hrozný, být neustále nespokojený. No to jo, za život. Řeč. Aspoň někdy by si člověk měl říct, tohle už právě je. Proto je dobrý vlastně dát si tu laťku pro sebe, ve svojí kategorii, pro svoji radost a nenechat si to vzít. Jo, to, že to má někdo jinak, je v pořádku, ale to je laťka. To už je pak speciálně, spousta jiných témat se tam může. To není dneska téma. A poslední, takové to klasické, přichází kamarádka v strašlivých šatech a říká, hele, mám nový šaty, jsou krásný, co? A teď já si říkám, mám jí to říct, nemám jí to říct. Jo, hezký, hezký, hezký. A je vidět, že se v nich dobře cítíš, tak to je dobrý, to je nos. Co s tím? Ale ono třeba, co se týká o naši vizáž a šaty, tak my opravdu působíme tak, jak se cítíme. Takže z tvýho pohledu třeba má ránu, ale pokud ona se cítí spokojená, se vyzařuje, tak nemám co soudit. Jo. Ty myslíš tu míru toho, jak tomu druhému říkat, jako hele, moc piješ, kamaráde? Nebo... No, ale i takový, že někdo má z něčeho radost, ale vidím, že se plete. Vidím, jak i ostatní kolem si říkají, hele, vidíte, to je co? A teď odkud kam, co mám udělat? Mám toho člověka rád a vidím ho, že je přitom spokojený třeba, tak mám ho nechat v jisté iluzi, nebo mu mám přijít a říct, hele, já vím, že ti na tom záleží a vím, že ti to připadá pěkný, ale strašně nerad to říkám, není. Myslím, strašně záleží na situaci. Já mám tu výhodu, že jak v mojí práci, že mi jeden pán řekl, já vás platím za to, že mi říkáte, co nechci slyšet. Takže já mám tu výhodu, že můžu. A dokonce, jako někdo se mě třeba ptá, já nejsem přijímaný a nevím proč. Uhum. A já si třeba všimnu toho, co mu nikdo nechce říct, takže jako jeho terapeut mu to můžu říct. Jo, že používá nějaký slovo, nebo že se dívá stranou, nebo nevím, prostě jsou to věci, které vlastně ti ostatní neřeknou, tak záleží na vztahu, co ten vztah unese, něco jiného řekneš ségře nebo blízkému kamarádovi, něco kolegyni, ale řekla bych, že když je to něco takového, jako že já nevím, ten člověk má u nosu nudly nebo něco takového, tak to vždycky říct. Když vidíš, že jako se mu třeba vysmívají a že to není záměr, to bych řekla i cizímu člověku, máte rozepnutý poklopec, jo, že vlastně... A udržet to jako v technické rovině. Udržet v technické rovině. Není to hodnotící, jo. Je to prostě technická informace. Jo. Ale tam, kde vidím, že ten druhý z toho má radost, tak to může být jenom otázka jiného vkusu.
Takže se spíš přibrzdit a spíš nechat se přibrzdit, vnímat, jako vlastně on má emoce. Jo. Myslím si, že vždycky, když vidíš, že druzí se mu vysmívají, jo, že to tak není, tak tam je na místě mu to říct. Dobře. Nemám dalších otázek. Děkuji moc. Děkuji. Prosím. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj.